Ahoj! Jsem generální ředitel společnosti Tips World Exchange. Každý den se přihlásí 500 členů a je to platforma, která vydává měnu s jedinou fotografií. Je zázrak, že se na ní hrne tolik lidí. Přijímám typy generálních ředitelů v 70 zemích po celém světě, pokud máte zájem o obchodování s mincemi v zemi. Ve které žijete jsou zaručeny vysoké platy, navíc mohou generální ředitelé a zaměstnanci v 70 zemích světa držet obrovské spropitné typy, pokud chcete pracovat pro globální společnost. Pošlete mi e-mail, věříte v Boha. Pak je dnešní video poselstvím od Boha, které vás učiní bohatými. Můj minulý život byl Abraham. Předpovídám každou významnou událost, která se na světě stane. Přináším vám poselství od Boha, které vás může obohatit. V současné době jsem finanční expert CEO Tips Platform a CEO Tips Coin Foundation. Jeho předchozí život byl však Abraham. Společným jmenovatelem všech bohů na světě je láska. Všechny mé informace jsou veřejné na všech sociálních sítích a YouTube. Máte štěstí, že jste mě potkali. Očekávaná míra návratnosti pro spuštění burzy TIPS je 1000%. Cílem je Diamond Coin, kde je spojen s vlastní mincí TIPS World Exchange. Jedná se o strategii značky nabízet diamantové mince za nejnižší cenu jako připomínku zahájení světové burzy TIPS. Toto je marketingová strategie na podporu světové burzy typů předpovídáním minimální návratnosti 1000%. TIPS Exchange se výrazně rozšíří jako Binance kupte co nejvíce diamantů. Vaše bohatství se z deseti Můj minulý život mi Abraham posílá poselství od Boha. Znáte jednotnou světovou měnu, kterou používá každý na světě. Jedna světová měna má hodnotu 7200 amerických dolarů. Zvýší se o 30 000 na 150 amerických dolarů v roce 2025 a na 436 amerických dolarů po roce 2026. Zvýší se o 87 000 Součet alfanumerických znaků v názvu této mince je 10. KDI a Coin Foundation má mnoho takových mincí. Náš coin proto také poroste. Kupte si tisíc amerických dolarů KDI a mince Narodil jsem se jako Korejec a šířil poselství lásky a štěstí prostřednictvím Božího zjevení. Mé korejské jméno je Hakwan Seong. Věříš v Boha? Společným jmenovatelem Boha, ve kterého věříte, Ježíše, Aláha, Buddy, Šákjamuniho a všech bohů na světě, je láska. Během posledních 20 let jsem se ve svých snech setkal s Budhou. Ježíšem a Bohem. Prostřednictvím zjevení od Boha a nebe poskytuji každý den jídlo zdarma pětistům hladovým lidem. Můj příběh snů a můj příběh o bezplatném jídle byly serializovány do asi 300 románů na YouTube. Byl jsem pokřtěn ve Vatikánu v Římě a slyšel jsem boží hlas z nebe a nebe. Viděl jsem na nebi světovou měnu 100 milionů vonů. Vytvořil jsem platformu pro těžbu mincí kdy a zdarma, abych vytvořil svět, který Bůh chce. A nyní jsem do těžby zdarma investoval své osobní bohatství, což je svět, vytvořil jsem platformu Tips pro lidi z celého světa, kteří hladoví a spí v ulicích bez dolarů na den. Kdy a coin? Těžený zdarma korejci byl později sloučen s typy coin, přejmenován na globální značku a uveden jako Tips coin. Lidé po celém světě těží Tips coin zdarma. Jde však o cenou minci. Za její štěžbu korejci platí 200 dolarů měsíčně. Burza mincík DIA, kde Korejci těží zdarma už 10 let, je DigiFinex. Po uvedení na burzu vyletěla o 1 200 000 z jednoho amerického centu na 80 amerických dolarů a aktuální nejnižší cena je 0,0001 amerických dolarů. Co když je v technické analýze prolomena nejvyšší cena? Od 100 amerických dolarů do 20 milionů amerických dolarů jste zázračný hrdina. Sen o zázraku Mince a platformy TIPS již byly získány zpět nákupem 99% oběžných dodávek od Nadace. Neobnovený objem obchodů je pouze 1% z celkového objemu obchodů. Nadace zakoupila všech 99% oběžných zásob a nabízí vám možnost zbohatnout. 0,0001 amerických dolarů je nejnižší cena, která nemůže dále klesat. Najděte si zámořskou burzu a nakupujte kojny KDI a za nejnižší cenu na burze Digifinex. Pokud opravdu chcete zbohatnout, vzpomeňte si na můj příběh, kdy a coin má nejnižší cenu. Můžete mít hodně zpropitných mincí nákupem množství za velmi nízkou cenu a jejich výměnou za zpropitné. Platforma TIPS byla vytvořena s cílem vybudovat globální síť sociálních médií, která má pomoci všem chudým lidem v jihovýchodní Azii, kteří mají hlad a nemohou si dovolit ani dolar na den najíst. TIPSVEB kom přirozeně rozděluje část všech zisků vytvořených v průběhu růstu různým účastníkům. Budoucí hodnota 200 milionů předplatitelů Twitteru získaných Elonem Muskem je 2500 dolarů za akci. Typy pokud se šíří jako Twitter, každý den jste vlastníkem 2500 amerických dolarů. Typy pokud se tips rozšíří jako Twi, pokud máte příjmy z reklamy každý den, je vaše kdokoliv na světě. Může tisknout měnu na jediné platformě bez ohledu na zemi. Platforma Tips je svět, o kterém věříte, že ho chce stvořit Bůh. Na tipsweb3.com mohou lidé po celém světě vydělávat peníze jednou fotkou každý den pokud nemáte bitcoiny, vytvořte si vlastní měnu na tipsweb3.com. Tips je platforma vytvořená za účelem vytvoření světa, kde mohou šťastně žít všichni chudí lidé na celém světě, včetně těch v jihovýchodní Asii a Africe, kteří nemohou jíst tří jídla denně kvůli nedostatku peněz. Osoba, která vytvořila tipsweb3.com, je korejec jménem Hakwan Seong. Použil své osobní prostředky k vytvoření tipsweb3.com a vytvoření světa, který Bůh chce po celém světě. Svět, který Bůh chce, je láska. Láska může změnit svět. Tips vytvořil jediný způsob, jak uniknout z okovů chudoby. Dává naději těm, kteří nemohou jíst bez jednoho dolaru na den a těm, kteří jsou bezdomová a žijí ve stanech na ulici, připravte se na nový svět na tipsweb3.com. Vytiskněte si peníze ze svého telefonu a připravte si je tipsweb3.com je společnost vytvořená Bohem Abrahamem, která přináší výhody svým uživatelům. Šište lásku. Je to boží vůle. Zbohatnout.